Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Simon Moore. Pan Simon Moore je spisovatel britský, který píše hodně o Česku a speciálně o Brnu. Asi jako málo českých spisovatelů, ale navíc jeho knihy mají ohromný ohlas a úspěch. A teď v poslední době, těchto dnech, bude mít premiéru film na základě jeho knížky Skleněný pokoj. A tlumočit nám bude tady pan Sláma, který bude takhle ke mně trošku blíž. Tak výborně. Premiéra je za dveřmi. To je film, který vlastně pojednává o vile Tugendhat v Brně a příběh, který se v ní odehrává. What do you want from this building? Simplicity, clarity, light. Don't you have something to show us, Hevelnaut? Poor Lisa looks faint with anticipation. So, from the street, a single story. Low, discreet, large. Areas to eat, to talk, to be alone. Each one separate. And yet joined. Jaký to je, pane More, dívat se na film podle vaší knížky? I haven't seen that. Já jsem ten film vlastně ještě neviděl. That's as much as I've seen. Já jsem zatím viděl jenom tohle. Tak so, on Tuesday I'll be able to tell you more. Ano. V úterý vám budu schopen říct víc. Ano, on bude mít premiéru skutečně až v úterý, ale na druhou stranu ta knížka byla ohromně úspěšná a zejména v Česku to byl bestseller. Ale já jsem pak s úžasem zjistil, že vy jste poprvé byl v Česku v roce 93. Yeah, that's right. As a tourist. I had no idea what the Czech Republic would do to me. Ano, je to tak, ale pouze jako turista. Netušil jsem, co se na Česká republika udělá. And actually, I went as a tourist, and the first thing I did was go to Brno, which... which nobody except people from Brno understand. Ku podivu jsem přijel jako turista a první věc, kterou jsem udělal, je, že jsem jel do Brna, což pochopí jenom Brňáci. Ano. Ale vy jste Skleněný pokoj je o vile Tugendhat. Yes, but the glass room is about the Villa Tugendhat. A pak jste psal o slavným zakladateli vlastně, nebo jedním ze zakladatelů genetiky, taky z Brna. A teď vám vyšla knížka Pražské jaro 1968. Takže to vypadá, že jste britský expert na Česko. Well, I hesitate to say expert. Novelists are obsessive. Mm-hmm. They get obsessions about things, and I've been a bit obsessed about things Czech. One thing leading to another. Mendel was the first one. Oh. The genetics. And of course, Brno has Mendel's convent. Váhal bych říct, že jsem expert na Česko, ale my romanopisci míváme takové obsese a u mě mou obsesí stala ta Česká republika. Jedno vlastně vedlo k druhému. Nejdřív to byl ten Mendel a genetika, takže potom byl ten klášter v Brně. So it's a sort of natural progression. Mendel, 19th century. The Villa Tugendhat was the inspiration, because the glass room is not about the Villa Tugendhat. Vlastně to bylo přirozený postup od Mendela k 19. století a potom k vile Tugendhat, která byla jenom inspirací, no to vlastně není o té vile. And that set in the 1930s into the post-war period. Je to o těch 30. letech a pak to šlo do toho poválečného období. And then 1968 is the next step. A další logický krok je 68. But that's it. A to je konec. Ale pane More, vy jste vystudoval na Oxfordu biologii? But you read biology at Oxford, Mr. More? Yes, yes. A pokud vím, tak žijete v Itálii, kde jste vyučil?
and have for about 45 years. No, 40 years, something 40 like years. That. Yes, a long time. And in England, I live in both now. No tak já bych předpokládal, že budete se zabývat možná biologií a možná Itálií, a to Česko je unikátní. I would assume you would be interested in biology or Italy, but Czech Republic, that's quite unique, isn't it? Yes, but there's an advantage in a novelist not being too close to his material. Ano, ale máte svou výhodu, když romanopisec není příliš blízký svému materiálu. Jo. And I've written a bit about Italy, but a long time ago. O Itálii jsem trošičku psal, ale už je to dlouho. Because I know Italy too well. Itálie totiž znám příliš dobře. The better you know somewhere, certainly the better you know Italy, the less you understand. Čím lépe místo znáte, tím méně mu rozumíte, a zvlášť to platí pro Itálii. Promiňte, pane More, ale myslím si, že pokud jde o Brno, takže jste jeho největší světový propagátor. So far, I have not been employed by the Brno Tourist Board. But I'm open to offers. I mean, zatím si mě nenajala centrála turistického ruchu v Brně, ale pokud by nějaká nabídka byla, tak se potom nebráním. Ne, ale tak Brno je samozřejmě zajímavý z mnoha pohledů, ale je to i zajímavý, že pan Mohr se tak jaksi v tom Brně dobře orientuje. Brno is interesting from many angles, obviously, but one thing that's interesting is how you have such a good orientation. Jestli to taky vzniklo náhodou. Has it come to be also by accident? Yes. Instinct. Instinct? Yeah, I think so. There's one character, for example, Lanik, in the book, in the Glass Room, and people have said to me, how did you get him? He's just right. He's typical type. Mm-hmm. And I don't know. It's luck. Je třeba v knize Skleněný pokoj je třeba postava Laníka. Lidé se mě ptají, nebo mi říkají, vy jste ho dokonale zvládli. Je to přesný ten typ český. A jak jste to dokázal? Kde jste ho vzal? Já říkám, nevím. Náhoda, štěstí. Because novelists must have instinct and, of course, imagination. Everybody talks these days about creative writing techniques. But actually the most important thing for a novelist is imagination. Mm-hmm. Romanopisec totiž musí mít instinkt a představivost. Dneska se pořád mluví o těch technikách tvůrčího psaní a podobně, ale vlastně ta představivost je to nejdůležitější, co romanopisec mít musí. A vaše poslední knížka, ta vyšla v Česku nedávno, Pražské jaro 1968, ta je inspirovaná zase jenom představivostí. And your latest book that was published only recently in the Czech Republic, the Prague Spring 68, is it also inspired only by imagination? No, I did a lot of reading. Hodně jsem si k tomu načetl. I had to get the factual elements absolutely right, and I think I did. Musel jsem dokonale přesně vystihnout ty skutečnosti a myslím, že se mi to i podařilo. There's a great deal published, and fortunately for me, as you can see, my check is limited. there's a great deal of it that's been published and translated into English. The sort of papers on the subject at the time, the events of the invasion. Naštěstí pro mě to je hodně publikováno a jak vidíte, tak nemluvím zrovna dobře česky. Takže naštěstí je toho i velká většina přeložena do angličtiny o těch událostech i dobových dokumentů. No, já bych samozřejmě hlavně za celý naše Česko panu Mohrovi rád poděkoval a za Brno obzvlášť. Protože když píšeme my příběhy o sobě, má to vždycky jinou hodnotu, než když je o vás píše někdo zvenčí. A jedna z věcí, kterou my moc, moc potřebujeme, zvykat si na to, že o nás píšou lidi zvenčí. A je pro nás potěšením,
že lidi jako pan Mohr o nás píšou tak krásně. You write about us so beautifully. Děkujeme. Simon Moore.